Ahoj, já vás vítám v dalším dílu ze hry Take on Mars. Konečně jsme se k tomu dostali. Tedy já jsem se k tomu konečně dostal. Zasek jsem se tam trošku zase výzkum, umístění těch komponent a prostě nebylo tam místo, takže je tam je potřeba prostě jakoby vyzkoumat jednu věc, abyste druhou měli kam dát, umístit na to vozítko, na to prostě, na ten vehikl. No, takže to není úplně až zas tak jakože sranda, ale snad se podařilo, no tak uvidíme, no. Už mě to trošičku rozčilovalo, že jsem dlouho nenahrával. A možná i vás to zlobilo. Takže přistaneme a pak si budeme povídat. Thank you.
chvilku to vypadalo, že se to neúplně povede, nakonec snad tedy jo. Takže já vám s potěšením můžu představit nový vozítko. Je to Medium Lander. Má o hodně víc slotů. Tady nahoře jich má 6. Vepředu máme tadyhle, tak jak je složená, tak to je robotická ruka. Plus právě na té robotické ruce jsou 3 sloty a z toho máme ještě jeden volný. Vlevo to je ten Solar něco. No takže jdeme na to. Uvidíme, jak to bude se s tím jezdit, jak to bude vypadat. Jo, moment, já zase musím. Takže tak. Pěkný. Za trošku. Ty blaho. Já jsem myslel, že. No tak to. Teď abychom hlavně neulomili něco tady na té robotické ruce. Co? Dobře, to je dobrý, to vypadá. No, tak to jsme nesli úplně dobře, ale snad jakože dobrý. Ještě moment, ještě musíme zase teda. Zapneme navigaci a jakože na všechny, jasně. Musíme dojet. Tamhle ještě máme jiný. O, tady jsme. No tak to bylo těsně vedle nějaký skály tady. Dobrý, takže tamhle bychom měli jet asi, takže. Tak jedem. 400 metrů. No tak to asi seknu, nebo seknu, střihnu. Nebo něco takového, protože to je zase. Dobře, jak to bude vypadat. Aha, pozor. Ale ono to má dokonce i. To nevím, jestli měl předtím, ale že to má i tu, jakože setrvačnost. To předtím nemělo, ne? Nemělo. Tam si zase tohle vypnu, protože to vypadá tak líp daleko. To je super. Hele, tam vzadu máme ten přistávací modul. Jo, tadyhle dole jsou ještě 3 sloty. No, hodně věcí to má. Jsem zvědavý, jak to budu všechno ovládat. Tady vzadu ještě další. To ani nevím, tady ty čtyři. Co to přesně je? Jo, pozor, a tady ty nahoře ty dvě, řekněme, placky tady ty, tak to jsou solární panely. Měli bychom mít k dispozici solární energii, což se tady na těch podmínkách hodí a je to úplně asi nejlepší zdroj energie. Plus teda jsem tam dal, ale to už myslím i minule, nevím teďka, nejsem si jistý, chemické baterky. Vpravo dole mi blikají. Koukám, že to má teda o hodně větší odběr. No tak ono je to taky větší, těžší, takže se není čemu divit. Možná
se mi zdá, že to jede i o něco pomalejš. Vidíme rychlost někde. Nevidím nikde rychlost. Ale přijde mi to, že jedeme o chlup pomalejš. No, tak. To nám nevadí, že jo, my si to vychutnáme plnými doušky tu cestu. A mě to nedozbít. Máme to přes 50 metrů něco, teďka jsme vyjeli takovýhle krpál, až jsem se bál, jestli aby nebyl špatný úhel, aby jsme se nepřevrátili, ale co nebylo, na jednom svahu, tak i na druhém koukám. Tadyhle jsou skály, to budeme muset obět. No. To mi nelíbí. A jo, snad si bál. Já si to rozběhem, teď když už jsem skoro na konci. Ne,
to, ono to vypadá, ale ono to takový dvůr není. Aspoň doufám. Dobrý. Dobré je to, dobré je to. Můžeme tak, můžeme dotáčet. No, já už tam budem pomalinku. Metrů. Já doufám, že bude všechno pracovat tak, jak má. Jsem taky mohl ty kamery vyzkoušet. Ne, že jo, jestli tady zjistím, že mi nefungují kamery, no tak jsem nahranej. A budeme to absolvovat znova. No, tak to bude dobrý. 30 metrů. No jestli tohle to je medium, tak jak je velký ten velký, že jo? Lender, to už bude vozítko pěkný, pořádný, jako ono už to bude. Poměrně slušný. Ta mi se líbí na tom ta krano, když pustím jakoby, aby jsme jeli dopředu, tak jak to dojíždí, ježiš, no to slovo, no. No já si vzpomenu, no, 10 metrů. Teďka nic a jedeme na další místo tamhle, jo? To jsme se jenom projeli, tak jako. Tam ještě 100 metrů, jo? Počkej, to je... No. Ale ono, tady nám to něco ukazuje. Tadyhle, který tam jsou no, hele. Takže... A teďka co, ale? Takže by to byly fotky, no. Teďka teda se musíme přepnout a točit. A dobře, tak to mám... No.
oni to nebyli fotky, ale oni to byly analýzy, jo, teda, kde nejblíž? Která se nejblíž? 17, 22, 70, jo, tak ten cestou tam, takže. No, tak to bude zajímavé, protože tamhle to těch 30 metrů, jak to už necelý, to budou fotky, anebo to budeme muset nějak objíždět a jako věc nahoru, jo. No, tak to chci vidět, no. No, já mám za to, že... Dobře, uděláme to jinak ještě. Uděláme to jinak. Uděláme tadyhle tu analýzu teďka. Můžeme zkusit ještě udělat takhle. Dělá to něco? Jo, my musíme. Jo, já už vím asi, jo, ten. Jo, počkej, my ovládáme teďka hlavu, jo, teďka to rameno, tak. No, tak to je. Moment, to si přiblížíme, bude to přiblížit. Ne, na druhou, tak. Ještě se mi nelíbí. Takhle, tak, takhle, takhle. Takhle, tak. Jak já dostanu celou tu ruku, já ji potřebuji dostat dolů, celou. Nejenom. Rameno a potřebuji to. To první rameno potřebuji, aby šlo dolů. Teda to nejde. Jde, to musí jít, že to tam má kloup, ale. Jo, už to jede, jo. Tak, nastavíme si tu
Sakra, to není štve, vždycky, když tu hlavou zkusíme. Vrátím taky. A snad. Podívat. No, co takhle? Ještě. Zkusíme to, co to bude dělat. To mohlo i jet. Tak to jsem opravdu teda zvědavý. No jestli to bude dobrý, no, tak to bude skvělý. Ale já to nebudu, jestli to není nebezpečný, že bych to nevracel úplně, protože zase tam budu taky dělat ty, že jo. Analýzy další, tak jestli ono, jenomže to, když to neschovám, tak já už vidím, že se překlopím nebo něco, že to rozmlátím a, no nic, to, hele. Takhle, protože to je na dlouho. Já se pokusím udělat analýzy, popřípadě když tak nějaký udělám vstupy, jakože přímo z těch analýz nebo z nějakých zajímavých situací a přihlásím se zase příště. Ale je tady pokrok, máme nový auto, máme novou robotickou ruku, spoustu
spoustu slotů ještě volných, takže si myslím, že můžeme opět pokračovat, nebo alespoň po malých krůčkách. Dobře, takže pro dnešek je to vše. Po případě budou ještě nějaký vstupy z těch analýz, ale to uvidím. Nicméně vám děkuju za zhlédnutí, mějte se hezky. Dávejte lajky, pište komentáře, jestli vás třeba něco zajímalo ohledně této hry. A příště se těším, ahoj.